Dámy a pánové, kolegyně a kolegové, dovolte mi, abych začal tím, že poděkuji organizátorům, přesně řečeno jednomu z organizátorů, a to Standovi Klementovi, za to, že nejen myslel tu sérii konferencí, které většina z nás absolvuje, ale i to, že se obětavě a téměř jako solista věnoval organizační práci, od schánění peněz na to dnešní naše setkání až potáhání židlí. Ale teď k věci. Mým úkolem je promluvit o stavu Evropské unie a Ruska s tím, že jsem si dal podtitul Iluze, mýty a naděje. Pokud jde o to za... Současně je vaším úkolem mluvit na hlas, nebo někoho, aby to zaříkl. No, dobře, tlumočník. To moje vystoupení bude zarámováno dvojím způsobem. Předně bych chtěl říct něco o obecném kontextu a potom o nějakém mikroregionálním náhledu na tento stav. Ten globální kontext má charakter našeho všeobecného zklamání z politiky Baracka Obamy. Když si vzpomenete na jeho nástup, byl to pro nás člověk, který hovořil o jaderném odzbrojení, o restartu rusko-západních vztahů nebo rusko-amerických vztahů, o stažení vojáků z válek, které zorganizoval jeho předchůdce, o zrušení věznice Guantanamo. A když se podíváme na to jedno a půl období, tak zjišťujeme, že téměř nic nesplnil. Ale nesplnil hlavně to o podstatné, co se od něj očekávalo. Očekávalo se od něj postupný posun od americké hegemonie ke světovému politickému systému, který je organizován na principu multipolárním, to znamená vzájemné spolupráce mocností, které nesou odpovědnost za globalizaci současného světa. To, co provádí Obama, je v podstatě Bushova strategie udržení hegemonie s tím, že se snaží používat jiné prostředky. V tomto svém snažení je nedůsledný, to znamená prohlubuje chaos, který začal už za doby Bushe. V současné chvíli žádný z amerických spojenců nemůže se spolehat na to, že nebude v nejbližších dnech z důvodu krátkodobých zájmů Washingtonu vyměněn za nějakého bývalého nepřítele. Pouze stereotypní myšlení některých evropských politiků umožňuje vnímat americkou zahraniční politiku jako vzor a tahoun k udržení stability ve světě. Druhý zorný úhel je zorný úhel z toho, řekněme, žabáka, který hledí na vrchol studny a připadá mu to nebe strašně maličké. To znamená pohled některých politiků z bývalých socialistických zemí východní Evropy, politiků, kteří se chovají vůči mezinárodní politice jako aréně, kde musí prokázat osobní lojalitu vůči novým patronům. Jejich propagandistická vystoupení jsou zcela v rozporu s národními zájmy, ovšem ta podstata tu je zachována. Je to stejná podstata jako v Africe v 60. letech, když se vytvářely nové státy. Politici cítili odpovědnost vůči těm, kdo jim pomáhali vybudovat stát v zahraničí větší než vůči těm, kteří je do těch pozic vytáhli z domova. Tento faktor, řekněme africký, z 60. let je umocněn ještě tím, že řada z těch zemí postsocialistických se dostává na periferii Evropské unie, což má psychologicky za následek, že politici cítí mnohem menší odpovědnost za svá prohlášení, než by měl nést reálně fungující ministr zahraničních věcí. Ten přesun suverenity nebo části suverenity nad národní orgány z nich dělá provinční úředníky, kteří nenesou odpovědnost za to, co vykřiknou na ulici někde na Kyjevě, případně něco na českém ministerstvu zahraničních věcí. V tomto kontextu se odehrává to drama, které dneska sledujeme v souvislosti s horšením stavu Evropské unie a Ruska. Je třeba říct, že když se podíváme na těch 25 let, které uplynuly
od vzniku Ruské federace, přibližně 25 let, tak vidíme, že to fascinující pohled na přílivy a odlivy pozitivních a negativních jevů. Ten začátek byl nesmírně nadějný. Politická reprezentace v Moskvě, Helcinovsko-Kozirovská, se cítila jako jeden z bojovníků Západu, kterému se podařilo porazit komunisty. Jejich liberální fundamentalismus z nich dělal aspoň pro ně podle jejich vlastních představ pracovní druhy západních politiků. Jelcinovské představy o ose Paříž-Berlín-Moskva patří do kategorie těchto západnických, jak se říká na Rusy, iluzí. V 91. roce je podepsána energetická charta, následuje smlouva o energetické chartě a smlouva o partnerství a spolupráci. Jako to období 90. let končí v 99. roce, kdy Severoatlantická aliance přijala novou strategii, která mimo jiné hovoří o tom, že vojska NATO budou používány mimo článek 5, to znamená článek, ve kterém je definována aktivita aliance v případě napadení jednoho z členských států. V zápětí NATO, v podstatě 5-10 dní, po přijetí této nové strategie aliance ukázala, co má na mysli. Měla na mysli bombardování Jugoslávie, to znamená státu, který nenapadl žádný z členských států. Proč o tom mluvím v této souvislosti? V Rusku se začalo tehdy velice intenzivně rozlišovat mezi aliancí a Evropskou unii. Tato vlna je spojena s přijetím celé řady unijních dokumentů, ale i dokumentů v Rusku už v době, kdy byl premiérem Vladimír Putin a přijímá na střednědobá strategie spolupráce s Evropskou unií. Všechno vrcholí přibližně v roce 2003, kdy se na západě rozštěpily politické reprezentace, pokud šlo o intervenci v Iráku, a Spojené státy a Britové útočí v Iráku, zatímco Němci, Belgičani, Francouzi stojí proti a Evropská unie přijímá vlastní strategii bezpečnostní, bezpečná Evropa v lepším světě. Rozdíl mezi těmi dokumenty alianční a unijní jsou dramatické. Tam, kde pohrdá alianční dokument mezinárodní právo, Evropská unie naopak zdůrazňuje potřebu oporu k mezinárodní právu a dokonce mluví o efektivním multilateralismu. To znamená iluze o odlišení Evropské unie a na to dostupovala vrchol. Zápětí na to ale přichází vystřízlivění v podobě barevných revolucí. Na jejich přípravě se podílely stejně tak aktivně složky NATO jako Evropské unie. Ta zpětná vlna vlastně jakoby vrcholila v roce 8, kolega Bašta už o tom hovořil, kdy řeknu to natvrdo, gruzínská vojska zaútočila na pozici v Jižní Osetii a Evropská unie přerušila jednání s Ruskem. To jednání se týkalo už Putinem navržené náhrady za smlouvu o partnerství a spolupráci, to znamená návrh na přípravu smlouvy o strategickém partnerství. Zastavovala se i jednání dohodnuta o těch čtyřech polech integrace hospodářským, bezpečnostním, kulturním, kterých měli se dohodnout Rusko a Evropská unie. Na podzim ovšem už jsou jednání obnovena a zase přichází zpětná vlna v podobě plynové krize a tak se ty tlaky a protitlaky střídaly. Je tu spousta dobré vůle i předsudků. Já se ještě o tom zmíním, ale to základní podle mého názoru, proč nejsme schopni interpretovat ty přílivy a odlivy přísně mezi Bruselem a Moskvou. Ty počátky jsou podle mého názoru v tom, že špatně chápeme povahu transformace
Ruska. Někteří z vás zaznamenali asi tak před měsícem a půl, Jeffrey Sachs uveřejnil článek, vyšel i v Ekonomu, ve kterém vzpomíná na své doby, kdy působil jako ekonomický poradce Jelcina a ministra financí v Rusku. Říká v tom článku, že chtěl aplikovat v Rusku zkušenosti, které získal v Polsku a potřeboval pro reformu peníze od Mezinárodního měnového fondu. A říká, že tehdy žil v domění, že nedokáže Washingtonu vysvětlit logiku reform. Dneska, že je přesvědčen, říká, že je přesvědčen, že neokonzervativci, kteří nastupovali, neměli zájem na stabilizaci Ruska, ale na chaos. Když se podíváte na Stiglitzovy analýzy globálních procesů, říká Stiglitz, že Jelcinovská reforma tehdy stála o Rusko mnohem víc než druhá světová válka. Během druhé světové války ztratil Sovětský svaz 24% své průmyslové výroby, během Jelcinovských reform 60%. Jsou odhady, kolik peněz bylo vyvezeno z Ruska během Jelcinovské transformace. Ty spodní hladiny se pohybují někde u 220 miliard dolarů, ty horní, které zpracovala asociace ruských bank, hovoří až o 1 bilionu dolarů z Ruska. Co tím chci říct? Ten liberální fundamentalismus, hlásaný západníky, narážel na realitu. Žádná porážka komunistů neudělá z politických elit, které jsou kapitalisticky sformovány, neudělá z nich nějaké solidární aktivisty. To je představa úplně jiného světa, než je svět reálný. My, když se podíváme na reflexy vztahu Ruska a Evropské unie z obecnějšího hlediska, vidíme, že každý fakt můžeme interpretovat dvojím způsobem. Ten první říká, že Rusko, případně dneska vznikající Euroasijský ekonomický svaz, a Evropská unie jsou dvě administrativně ekonomicky odlišné entity. Fungují podle odlišných pravidel, přičemž ta pravidla vás přivádějí buď k ekonomické konkurenci, nebo ke spolupráci a mohou se i ta pravidla zbližovat, takže spějeme nějaké integraci. Tento pohled, řekněme ekonomizující, odpovídá původním představám o roli globalizace. Druhý pohled je klasická geopolitika. Ta vnímá spory třeba o Ukrajinu jako čistou hru s nulovým součtem, kdy zisk jedné strany znamená prohru druhé strany. Tento pohled je oživován každou barevnou revolucí. Když si vezmete George Friedmana, tu knižku, co u nás vyšla, prognoza politiky na stole dopředu, tam to máte jasně naformulováno. A ono je to v podstatě, geopolitický pohled v podstatě odpovídá britské politice v době takzvaného evropského koncertu. Musíte ohlídat to, aby se Evropa nestojednotila pod nějakým Napoleonem, protože ta Evropa by byla silnější než Británie. A když se podíváte na Břešinského velkou šachovnici, co říká? Musíme udržet geopolitickou pluralitu euroasijského kontinentu, protože kdyby se euroasijský kontinent sjednotil, byl by silnější než Spojené státy. To znamená, ta geopolitika vás nutně vede, ten geopolitický pohled vás nutně vede ke konfrontaci. Vede vás k těm divokým prohlášením, kolega Vašta o tom mluvil, České televize, kdy znova tu máme militantní požadavky na zvýšení zbrojení. Poslední údaje si říkají jasně. Loni vojenské výdaje NATO tvořily 60% světových výdajů, ruské 5%. Je nesmysl zvedat výdaje na zbrojení, to je jenom kšeft pro vojensko-průmyslový komplex, nemá to strategický význam. Na druhé straně v současné době podle asociace pro kontrolu zbrojení, v současné době má Rusko 1512 strategických náloží na 496 nosičích.
kto má 1000 strategických náloží v rezerve a přibližně 2000 taktických jaderných zbraní, s kým proba chtějí válčit? S čím? To se nedá. Toto množství jaderných zbraní vám říká jasně, že zůstalo to, co bylo v dobách Sovětského svazu, to znamená Mutual Assured Destruction, vzájemné zaručené zničení. To, co my dneska potřebujeme, změnit uvažování v logice vzájemného zaručeného zničení na uvažování v logice vzájemné zaručené závislosti. Ukrajinská krize nám mimo jiné ukázala, že právě ta ekonomická provázanost Západu a Ruska, odpovědnost některých politiků vůči vlastním středním vrstvám, jejich životní úroveň chtějí jakž takž udržet, vás brzdí v radikálních nebo těch nejdivočejších ekonomických extrémních požadavcích. Radikalismus ve Washingtonu, v Bruselu, ale i v Moskvě je brzděn vzájemnou ekonomickou závislostí. Je ta ekonomická závislost samozřejmě asymetrická. V současné době, podle údajů Evropské unie, loňský obrat 220 miliard euro dovoz z Ruska do Evropské unie 110-120 miliard euro vývoz do Ruska. Americký obchod s Ruskem je podstatně nižší. Proto americká hra tlačící Evropskou unii do další konfrontace s Ruskem není v zájmu Evropské unie. Dneska dopoledne poprvé zaznělo to podstatné z Bruselu, co mělo být řečeno v prosinci, možná už v listopadu loňského roku. Komisař pro energetiku řekl, budeme poslouchat americké rady, ale budeme se rozhodovat podle zájmu Evropské unie vůči Rusku. To znamená, to, co my potřebujeme, je vzájemná zaručená závislost, protože to je mír pro 21. století. Děkuji. Díky.